Vánoční trhy jsou vždy skvělou příležitostí, jak nakoupit dárky pro své blízké a ještě si užít vánoční atmosféru. Připravili jsme pro naše občany i občany z okolních obcí vánoční jarmark. V kulturním domě v Bolaticích se tak shromáždilo mnoho prodejců se svým zbožím. Vánočního jarmarku se zúčastnilo samozřejmě spoustu nových prodejců, jsou už tady i tradiční a ti lidé si vždycky ty své chtějí najít. Mimo nabídky produktů vše zpestřili svým vystoupením místní děti. V kulturním programu vystoupí malé buriánky, je radost se na ně dívat. Každý malý návštěvník mohl využít také připravené dílničky a vyrobit si nějakou vánoční ozdobu. Za zmínku by stála určitě zmínit dětský kroužek Hastrmánek a čtyřlístek. Maminky a ženy z tohoto kroužku dobrovolně se postarají letos o koutek pro děti. Tento koutek pro děti je velice zajímavý, můžou si děti udělat svoji záložku, namalovat perníček, napsat dopis Ježíškovi i spoustu dalších atrakcí je pro ně připraveno. K zakoupení byly také zabíjačkové dobroty. Samozřejmě spoustu lidí přitáhla i domácí zabíjačka a lidi tady opravdu seženou, co je libo. Baňky, různé drobné dárečky a dále. Vše navíc doprovázela originální výstava. Také bych chtěla pochválit místní ženy a ženy z okolí, které letos připravili pro nás výstavku ručně vyráběných hraček. Opravdu jsou to skvosty a malá umělecká díla. Škoda těm, kteří se na nás nepřišli letos podívat. Každý navíc mohl posedět a užít si příjemný adventní cvrkot. Určitě bych chtěla zmínit ještě jednou plavecký kroužek Hastrmánek a dobrovolné sdružení čtyřlístek. Maminky byly velice ochotné a postarají se o koutek pro děti. Z Boletic Markéta Plačková. Tak jdeme.